Paní doktorko, mějte se moc hezky, rád jsem vás poznal. A ať má Marolka, dělám hodně radost. No jo, tak jo. Taky mějte se moc hezky. Ahoj. A staraj se dobře o ní, jo? No, se stará, teď jaký krásně ráno. Šikovná holka je tam. Askerku. Naschledanou. Jsem rád, že jste přijeli. Co se rozhodl, že to je to, protože to je...